Jan William Drnek. Buď zdrav. Stahu. My jsme se poznali před 10, 12, 15 lety. To tak nějak už bude, si myslím. Jo, no. A bavili jsme se možná o fotcích. Díl. Bavili jsme se o fotkách a mě tehdy úplně vyrazil dech, že tady ten zvláštní chlap začne vyprávět o barevném prostoru, o nutnosti myslet už při focení na to, jak se to vytiskne, což pro mě tehdy byla úplně španělská vesnice, co to je za blbost, přece fotím, ne, budu vám fotku a pak se fotka vytiskne, to je toho. A v průběhu let jsem začal chápat, jak složité to je téma, ale pořád si myslím, že to je téma, které se dá pomalu studovat i na univerzitě. Ty to vlastně učíš na univerzitě. Já to učím. Myslím si, že v této zemi bude málo lidí, pokud vůbec někdo, kdo by s tebou mohli soupeřit právě v tom tématu věrný přenos fotografované předlohy a pak kvalitní tisk a podklady pro ten kvalitní tisk. Tady mezi námi to obrovské rozložené, to je knížka. Co to je za knížku? To je... Slovanská epopej. Ty jsi si ani nedotkl. S toho jenom si to tak naznačil. Slovanská epopej. Tak jo, přišel k slovanské epopej, vzal z toho od pasu, nafotil z toho a teď se z toho udělal knížka. No. Vy to nevidíte, ale on si na mě podíval takovým přísným pohledem teď. Ne, řekni, jak se to stalo. Jak se to stalo, že si vůbec zahájil práci na slovanské epopej a na této knížce? Stalo se to náhodou. Stalo se to tak, že já jsem v roce 2016 jsem říkal, že jsem dlouho nedělal nějakou takovou jako zajímavější věc, velkoplošnou fotografii s vysokým rozlišením. To jsou věci, které mě baví. A no, tak jednou při takové akci jsem říkal, já bych něco fakt jako chtěl, jako něco tak jako významného. No a v té době náhodou se mi ozvalo nakladatelství Albatros, jestli bych nenafotil nějaký téma, třeba nějakou sakrální stavbu nebo něco takového. Já jsem nějaký věci podobně dělal. Uh-huh. No a mě prostě napadla, když jsem o tom přemýšlel, co udělat. Původně to mělo být jako zadání, že to bude jedna ku jednej v té knížce. Jo? Jako jedna ku jednej, no? Že bychom 650 metrů čtvereční tam přenesli. Přefotili prostě na menší. No, ta epopej má 650 metrů. Jedna ku jedné, jako když... Rozumím. Kdyby si to někdo rozstříhal a slepil, taky bude mít prostě jedna ku jedné, tak jak je. Přesně tak, no. Jedna ku jedné, což ono to nedává smysl. Jednak, protože ty to nikdy jako nepotřebuješ vědět jedna ku jedné. Jo. Ten obraz, to je kvůli něčemu jinému. Tam přijdeš, vidíš tu monumentalitu, že jo. Ten obraz je tak veliký, protože je monumentál. Ale když jsem se tím zabýval, jakým způsobem teda tohle přenést věrně a řekněme jakoby jedna ku jedné, ale ne v tom smyslu měřítka, jo? Metr bude metr, jo? Ale jakým způsobem přenést to, co ten autor, ten Mucha tam chtěl dát, aby to z toho zase zpátky koukalo. No, tak jsem si říkal, že dokážem to nějak. Nevěděl jsem teda, když jsem řekl, že ano, tak jsem ještě nevěděl, jak to bude. Ale první focení probíhalo v roce 2016, na konci roku. To bylo těsně, než to letělo do Japonska. A to musel mít nějaké lešení, nebo jak jsi to dělal vůbec? Nebo jakmile bys fotil ze spodu všechno, ty podhledy najednou měnily by se perspektivy? No, dělám to zhruba ze 3 metrů. Ve 3 metrech stativ, udělaná linie a tam posouváš stativ. Stativ a buď lezu na štafle, nebo lezu na lešení. Podle toho, co v tom daném prostředí tam víc vyhovuje. Většinou na štafle teda. No. Dali jsme si za úkol vytvořit opravdovou digitální kopii slovanské epopeje. Jednotlivé úkoly jsme si rozdělili tak, že jsme chtěli dosáhnout velmi dobrého rozlišení, tak aby se slovanská epopej nechala reprodukovat třeba v poměru 1:1, to znamená stejně velký jako originál. Chtěli jsme dosáhnout přesné barevné věrnosti a chtěli jsme také dosáhnout co nejpřirozenějšího nasvícení detailu. Aby jsme do knihy dokázali přenést co nejvěrněji charakter plátna, takovou tu typickou strukturu plátna. Ve většině monografií se stává, že jsou ty obrazy vyfocený právě výtečně nasvícený, výtečně vyladěný barevně, vyostřený.
ale chybí tam tomu ten třetí rozměr. Ta hutnost toho materiálu, hutnost té malířské techniky, ten třetí rozměr, který se nám tady v této knize poved zachránit nebo právě naopak představit. Pořídit digitální kopii tak velkých obrazů, jako jsou mochová plátna, která jsou široká třeba 8 metrů, vysoká 6 metrů, není úplně jednoduchá záležitost, když chcete udělat kopii opravdu jedna ku jedné. Použili jsme techniku panoramování a z jednoho obrazu jsme pořizovali zhruba 200 až 300 fotografií o velikosti 50 megapixelů a ty fotografie potom jsme vzali a v počítači složili, což bylo náročné, to jedno jetí epopeje trvalo zpracovat zhruba půl roku. Pro mě jako pro restaurátora jsou tyhle snímky Vildy strašně přínosný v tom smyslu, že já, jak znám to dílo malířský Muchy, tak se k němu mnohokrát vracím právě proto, abych zkoumal detaily. A já právě z toho velkého rozlišení celku, já si kdykoliv zpětně můžu vytáhnout jakýkoliv detail a právě tam potom posuzuju buď tu malířskou techniku nebo poškození těch věcí. A k tomu, abych to mohl udělat věrně, tak já potřebuju vždycky spočítat matematický model. To je hrozně zložitá věc. Z jaký vzdálenosti, jakýma sklama, jaký jsou hloubky, ostrosti. A ty učíš právě tu případné změny perspektivy tak, aby je tam právě neměl. Chápu to správně? To se pak počítá v počítači. To je složitá věc. Tady spíš jde o to, aby vůbec to šlo vyfotit. To už samo o sobě. Proč by to nešlo? Si všichni to říkají, je... to na mobil to vyfotím. Proč no, by to nešlo? No, nejde, no. Protože ty si stanovíš nějaké rozlišení, který chceš, aby bylo jako nativní toho obrazu. Třeba 150 dpi by dávalo smysl na ten hrubý obraz toho kanvasu jako limitní. Já jsem to teda dělal později skoro na 300, ale to už byl jenom takový, jako, že jsem si chtěl pohrát. A ty musíš prostě zjistit, tyjo, dáme si pouzíčku, já to musím, já to chci říct jednoduše, víš. Ty potřebuješ dosáhnout vysokého rozlišení, čili to je asi něco, jako kdyby v Africe si fotil lva a nechceš mít lva, takovýhleho 5mm a okolo zbytek tu džungli, a ty chceš mít ten obličej, čili ty použiješ to dlouhý sklo. Tady je to něco podobného. Když chci tohle v té galerii udělat, já musím vzít to dlouhý sklo a jet ty detaily jeden za druhým. Třeba 300 obrázků z jednoho takovýhleho kanvasu, který má zhruba 8x6 metrů. Třeba 300 obrazů 50 megapixelových, abych toho rozlišení dosáhl. K čemu je to dobré, že to má tak vysoké rozlišení? No tak dobrý je to k tomu, že když bych jsme chtěli udělat opravdu kopii jedna ku jednej, tu epopej vytisknout jako kopii jedna ku jednej, no tak v tu chvíli to můžu udělat. Když tam budu mít rozlišení nějaký malý, no tak to neudělám, protože to rozlišení bude malý, nebo tam ty detaily. Ne? To znamená, že já tady opravdu vidím každý tah toho štětce. Jo. To znamená, já tady v tom tisku to vidím úplně stejně, jako kdybych vylezl na ty štafle a koukal se na tenhle ten výsek ze slovanské epopeje, tak budu vidět přesně každou tečku, každé vlákínko úplně stejně. Je to tak? S tím rozdílem, že to budeš vidět o něco líp. Jak to? To je kvůli tomu, že v galerii typicky při normálním provozu je relativně velice nízká hladina osvětlení. A to limituje. A taky tě nepustí k tomu obrazu až na těch 10 čísel. Že? My ty detaily tam máme zachycen a máme je udělaný při velmi dobrém svícení. To finální svícení jsem vlastně vyvíjel rok a půl. Rok a půl si vyvíjel, jak svítit slovanskou epopeji. Jak svítit, no. Aby šlo dobře na fotí. To, co jsem říkal v tom roce 2016, to bylo vlastně takový první. Znáš to, děláš něco poprvý, no, pak to děláš po druhý, po třetí. Takže jsme to postupně zdokonalovali. Měli jsme myšlenku, že by z toho mohlo vzniknout trošku něco víc než je kniha. Něco, co není jenom knihou, ale v podstatě nějakým uměleckým předmětem,
něco, co bude působit na víc rovinách, než jenom je ta jedna vědomá rovina, to, že prohlížíte knihu. Při vytváření konceptu jsme postupně oslovili lidi, kteří v daném oboru jsou špičkama v České republice. My jsme chtěli, aby to dílo zůstalo slovanský a pokud možno, aby jsme všechny práce, které jsme potřebovali, aby vznikaly v Čechách, což se nakonec podařilo. A ta kniha, když se na ní podíváte a uvědomíte si, jak je vyrobená, tak ona z 99% je vyrobená řemeslně. Je to ruční práce. V podstatě jediná věc, která je tam udělaná technologicky, strojově, tak je vlastní offsetový tisk. Teď ty se díváš na ten celek, že jo? Ano. Ten je zmenšen 1:10. Mm-hmm. A ta kniha je koncipovaná tak, že má 20 dílů, Popeye má 20 obrazů, každá ta část je věnová jednou obrazu a tady je vždycky celek a pak jdou jednotlivý části. Mm-hmm. A, ty tady už máme a tady je třeba ne 1:10, ale 1:4. Takže ty, když vemeš lupu se 4násobným zvětšením a tak si to nastavíš, aby to opravdu zvětšovalo, tak ty můžeš vidět ten detail téměř 1:1. A teď je tady další háček. Kdyby my jsme měli normální tiskovinu s autotypickým rastrem 175 LPI. Já právě hledám, že tam uvidím ty tečky tiskové. Neuvidíš. Ty by si viděl na normálním tisku. Tenhle ten tisk je nenormální. Ano? Tenhle ten tisk je dělaný úplně jinou rasterizací. Ten je založený na bodu velikosti 10 mikrometrů. Aha. A z toho je to celý složený. Čili ty, když vemeš ty body, které tam samozřejmě musí být, ty 10 mikrometrů, tak ty jsou patrný až při takovým, to bys musel vzít lupu, tak skoro 10násobnou. No. Zhruba od 8násobnou zvětšení. Čili to je to takový unikát. Jo. Ono to bylo docela obtížné vytisknout, jo, ale no, podařilo se. Dokáže to v Čechách někdo vytisknout? Nebo to tiskl někde na druhém konci světa? Tisknul jsem to v Čechách, tisknul jsem to v tiskárně Graspo. Tam nějaké zkušenosti měli s tou technologií. Dělali jsme... A tím jsi to poslal a oni to vytiskli? Ne, to... Jsi tak lekl úplně, ne. To bych v životě neudělal ani s mojíma fotkama. Nebo já si to vždycky tisknu buď sám, že jo? A nebo s nějakým dohledem. A tohle bylo... My jsme museli udělat dvě tiskové zkoušky, jestli vůbec to bude realizovat. Neznáme žádný dílo jiný na světě, který v takovéhle velikosti by používalo takovouhle technologii. Mm-hmm. Když to někdo používá, tak to používá třeba na nějaký malý obrázek nebo tak. Fakt z toho byl strach, jo. Ale domluvili jsme se, že já u toho tisku celou dobu budu a budem si to hlídat, domluvíme se. No a ono se to povedlo. V rámci digitalizace jsme získali barevně přesná data. Ty, když použijeme pro tisk v poměru 1:1, tiskli bychom vlastně kopii, tak dostaneme velice věrné barevné obrazy. Naším úkolem ale bylo vytvořit knihu a tady dochází k takovému zvláštnímu efektu, že když obrazy zmenšíte, tak oni potom se tváří barevně trošku jinak. To je díky velice specifickým vlastnostem lidského oka. A tady je potřeba to upravit a není to příliš jednoduchý proces. Nedá se to udělat exaktně nějakým měřícím přístrojem nebo nějakým jednoduchým algoritmem. Čili dělali jsme to tak, že jsme data na monitoru, který jsme měli perfektně skalibrovaný, upravili a následně jsme vytiskli. Vznikne nám z toho přesný obraz a ten ve finále jsme ještě porovnávali pro jistotu přímo v galerii s tím obrazem. Potom následně tyhle ty přesný, můžeme říkat skalibrovan data, jsme vzali do tiskárny, kde se kniha tiskla a tam se ještě jednou kontrolovala kalibrace, takže můžeme říct, že každý list je přesně barevně zkontrolován, že odpovídá našemu záměru. Když se podíváte na běžné tiskoviny, podíváte se třeba lupou, tak zjistíte, že všechny ty tiskoviny mají velmi výrazný autotypický rastr.
A my jsme hledali technologii, kde bychom mohli tomu divákovi přiblížit epopej vlastně i jedna ku jedné. Takovým způsobem, aby to bylo jako v galerii. No ale vzhledem k tomu, že celé Muchovo dílo má 650 metrů čtverečních, tak do jedné knihy by to nebylo reálné. Ale díky tomu, že jsme využili speciálního typu rastrování, který je založený na velikosti bodu pouhých 10 mikrometrů, který při prohlížení lupou vůbec není patrn. Vy tam nevidíte žádný tiskový rastry, vy vidíte jenom detaily plátna, detaily tahů štětce a obrazy, zejména ty první tři, které mají nádherný detail a nádhernou strukturu plátna, tak my jsme do knihy zmenšili 4x. A ve chvíli, kdy vezmete lupu se 4x zvětšením, tak v podstatě můžete prohlížet obrazy tak jako v galerii. Ty jsi říkal, že rok a půl si vyvíjel jenom systém, jak to svítit. Jak dlouho si vyvíjel a počítal ten matematický model, abys přišel na to, jak to fotit? Takhle asi 3 neděle. 3 neděle. Aha. Asi 3 neděle, ale tak to není, že bych to počítal 24 hodin. Je toho i hodně po zkušenostech. Jak dlouho se vyvíjel systém, jak to vytisknout, aby to takhle k sobě všechno pasovalo? To už je rutina strojová, nebo tam právě naopak zase se muselo přesně ladit, aby to barevně sedělo od začátku do konce, aby to všechno bylo stejné? Je to hodně o zkušenosti. Je to, hodně, je to o tom teda připravit ty data. A ty jsme teda připravovali asi 30 minut. Protože ty, když dáš dohromady ty obrázky, třeba těch 300 obrázků na jedno, a potřebuješ tam mít gradientní masky, úpravy, ty dostaneš velikost souboru zhruba 90 GB. A potom, aby to bylo barevně, opravdu přesně, aby to sedělo, tak to si už netroufnu s těma targetama. Takže my jsme s dcerou, to byla jediná osoba, která se mnou byla ochotná do toho jít. My jsme změřili zhruba 2000 barevných bodů na té epopeji. Nechali jsme si postavit lešení, no a šli jsme a měřili jsme. Tadleta barvička, vedle tadleta. No, měřili jste jako jen teplotu nebo kompletní hodnotu? Spektrofotometrem LAB hodnotu. Jo. No, čili ona, Jana měla foťák, iPhone, tento bod měříme, máme záměrný kříž, cvak, změříme hodnota. A pak šla teda obě, tam je to přinesla do Photoshopu. Tam, pak jsme to všechno barevně srovnali. Tam ten iPhone posloužil jako zápisník. Jako zápisník. To znamená, že toto je naprosto přesně věrná barva. Když bych takhle teď stál před epopejí, tak to bude mít stejnou barvu. Otázka, co je naprosto přesný. Jasně, že jo, lidské okopné jenom šlávat a podobně. A tak dále, a tak dále. Je to velice věrný. No. Jo. Tam jde o to, že zase něco jiného je spektrofotometrická přesnost a něco jiného je ta percepční, jasně, to vnímání. Pocitovost, emoce. Znáš, jakým způsobem fungují různé optické triky a tak dále, že jo? Čili ono to není tak úplně jednoduchý. Čili my, když jsme to přesně nastavili, tak jsme od všeho udělali proofy, tisky, které jsme si tady dali pod ten pult a při různé intenzitě svícení, dopadu světla na to, jsme měli různé věmy. Že? A teď jsme to dělali v týmu, aby jsme průměrovali ty percepce, takže tady byl Tomáš Berger a Tomáš je restaurátor slovanský EBOP, čili on to má pod kůží. Že? Byla tady na naše Jana, já, Helena Jakouby jako designér. A teď jsme to ladili, potom jsme vybrali ty jednotlivé detaily, které jsou podstatní pro ty obrazy. No a mezi sebou se to všechno muselo poupravit. Jak dlouho jsi na tom projektu pracoval? Prosím tě, když vememe, že začal jsem teda v roce 2016, na konci roku, potom s Albatrosem jsme se domluvili, že tu knížku teda uděláme a začali jsme někdy v únoru 2018 dělat koncept, v půlce května jsme měli koncept. No a v dubnu 2019 byla knížka hotová. Rok a půl. Rok. Tedy. Strašně malá, strašně krátká doba. Bych si na to dal třeba 5 let nebo tak. Strašně krátká doba. No ale tak jako pracoval jsem třeba 20 hodin denně. No. A těch, v tom týmu jsme měli relativně rozlíní. Kolik to váží? 23 kg sakum prást. Rozměry?
takhle knihy a pak toho kufru? Kniha, ta jasná, když má to největší muchovo plátno, rozměr 810 cm x 610 cm, tak toto má 810 mm x 610 mm. Jasná věc. 23 kilo a v tom přepravním boxu je to... Hele, v letadle mi to zabere 1,5 sedadla, když to někam vezu. Takže kupuješ letenku pro knížku, když někam jedeš? A, no, jasno. Fakt? Bohužel. Já mi předváděl to ve Spojených státech, vím, že i po Evropě ještě bylo několik cest. No, naposled, kde jsme s tím byl, tak bylo u patriarchy Bartoloměje I., který nás pozval do Istanbulu na synod. No, tam knížka letěla taky vedle mě. No. Co na to říkal pan patriarcha? No, patriarchovi se to líbilo. On totiž viděl koncept. No, ale tak jako proč patriarcha, jak jsme se tam vlastně jako dostali, že? Protože my jsme museli s ním vyjednávat kvůli tomu, že společně s Václavem Cílkem a s Honzou Zákostelským, který na tom se mnou pracoval, jsme vymysleli ty kameny. Že tam budou tři kameny. Z nejsevernějšího bodu, z Rujány, to je ten pazourek. Z nejjižnějšího, to je to, co máš v ruce, to je Atosu, to je bílej mramor atoskej. A prostřední z Cikánky z Prahy. A nejsevernější a nejjižnější bod jako námětů v epopeji. Tam jsou přesně tak. Přesně tak. Tadyhle máme takovou mapu v té knížce a tam to je. No. Každý to byl označen číslem výtisku, číslem tak, knihy. Je 200 výtisků. Existuje jenom 200 výtisků k tomu. Že? No a to byl prvotně nápad Honzy Zákosteleckýho. A vždycky, když jsme měli takový nápad, my jsme jim měli desítky, že? Jakým způsobem udělat ten koncept, co udělat. Vždycky, když prostě jsme říkali jako kameny, že? Kameny má to nějaký filozofický podtext, že? Něco musí to nějak hrát, tak za kým, že? No, tak Cílek, že? Václav se proto nadchnul a vymyslel, že to budou tyhle ty tři, my jsme mysleli ten se severní a jižní. No ale tady je problém s tím kamenem z toho Atosu, protože Atos je pravoslavná půda. Ženy tam nesmí vůbec, muži, když jsou třeba věřící, pravoslavní a dostanou speciální vízum. Až jste řekli, my tam chceme přijet a odvezeme se pár šutů. A my už chceme 20 ty kameny, že? Asi 300 kilo. Aby jsme měli dost, no, tak jsme jeli za patriarchou Bartoloměje. Já jsem mu představil ten koncept, jemu se to velice líbilo. No a dostali jsme nejenom víza teda na Atos a po povolení tam být a povolení vzít si kameny, ale i teda oficiální požehnání a epištol. To najednou člověk takhle pod tou knihou začíná vnímat ten obrovský jako ledovcový prostor, jak ta desetina je nad hladinou a pod tím je teprve ta masa toho obrovského příběhu, který to sebou nese. No, to jsou tři kameny a tady je čtvrtý kamen. Jo, protože Václav říká, Václav říkal, hele, ale já si myslím, že tak, že mucha by volil sluneční kámen, jantar. Říkám, no ale to, že to je čtvrtý, to už nám tam jako nesedí, že jo. No tak jsme oslovili vnučku Alfonze Muchy, Jarmila Mucha Plockovou, jestli by nám nenavařila šperk, že tohle je její dílo. No. Nám bylo jasné, že je třeba knihu něčím vhodně doplnit. Tam bych to rozdělil asi na tři skupiny těch věcí. Jedna je taková, která ty příběhy a ty místa doprovodí. Tam nás napadly kameny z různých míst a pak si můžeme říct, odkud a proč. Druhá věc, bylo potřeba podtrhnout vynikající způsob nafocení, vynikající způsob tisku a dát čtenáři nebo pozorovateli, divákovi, dát možnost si opravdu ty plátna prohlédnout tak, jako v galerii, to znamená za pomoci adekvátně zvolené lupy. No a když jsme přemýšleli nad tím, jak tenhle nekonečný kruh opakování děje na souvislostí rozseknout nebo uzavřít, tak nás napadla myšlenka oslovit vnučku Alfonze Muchy, paní Jarmila Mucha Plockovou, a poprosit jí, jestli by nevytvořila pro tento set šperk. Nám bylo od začátku jasné, že vlastní knihu musíme do něčeho vhodně uložit.
Nakonec jsme si řekli, že epopeji postavíme chrám. Se studiem Činčera jsme dali dohromady jednoduchý, ostře řezaný, z neutrálních materiálů vyrobený obal, kterému tedy říkáme pouzdro a ve kterém je kniha a další předměty uloženy. Takováhle kniha nemůže vyjít v nějakém nelimitovaném obecném nákladu. Zvolili jsme 200 kusů, protože 200 kusů vychází z tradičních poligrafických technologií, čili těch knih vyjde pouze 200. Takže to je kompletně v čase, v prostoru? V čase, v prostoru, když tadyhle třeba, když si vemeš ten pazourek, no, a půjdeš na obraz 2, slavnost Svantovítova na Rujáně, tak si řekneš, no já držím ten kamen a ten je z toho místa tady, toho děje, že? Tady asi někde byl v té době. Aha, no jasně. Ano. A to samý a tak dále, Cikánka. Že? To není levná kniha. To není levná kniha, no. Kolik stojí, kdyby si člověk chtěl pořídit domů do knihovny? Tak prosím tě, když by si chtěl koupit jedničku, což už tě nekoupíš, tak je prodaná, to stojí 360 tisíc. 360 tisíc korun. No, a ty běžné knížky, ty stojí 280. Ty jsou levnější. Ty jsou levnější, ty ještě nějaký jsou. To ještě můžu si koupit. No. To je spousta peněz. Je nějaká kniha, nebo byla i nějaká kniha v okamžiku svého vydání takhle drahá? No ježišmarja. Řekni. No tak to, co dělá Tašen, že jo? Tam co? Jo, já si myslím, že těch, takhle, když, o to zní blbě teda, ale no. Neboj se, pochval to. No ne, když bych dělal takový jako srovnání, řekl si, tak tady si koupím tuto knížku za tolik peněz a jo, a chci to mít teda jako nějakou investiční záležitost. Mm-hmm. A kolik je toho kusu a co to obsahuje a jak to vlastně jako je, série, sběratelská. A porovnám tohle, tak ano. Jako to je hodně vrácená. Jo, jo, že ty sběratelské kusy právě třeba zakladatelství Tašen jsou i dražší. To, já to nechci moc, že jo. Já vždycky, když vidím, že to je, jak se tam píše v těch letákách, že to je světový unikát, tak si říkám, ježišmarja, jako to. No a pak jdu zpátky do toho ráci a říkám si, no ona je tady jako takováhle technologie, pravděpodobně to neexistuje, no tak jako nikde jinde to asi nikdo nikdy neudělal. Nevíme o tom, že by něco takového někde vzniklo. To asi unikát je, no. A kdo dokáže ocenit i zainvestovat takovou hodnotu? Protože já jako rozumím tomu, že ta 200-kusová série opravdu v čase patrně bude získávat dál na hodnotě, že to je investice, ale je to i kus umění, kus obrovského příběhu, který si člověk koupí domů, pořídí si ho do života. Kdo si to koupí, takovou knihu? Ale tak jako ta investice určitě. Jo. To, jako lidi, kteří investují do obrazů, do jakýchkoliv uměleckých děl, to je prostě něco podobného. Takže a dělá se to kvůli tomu, že se očekává, že ta hodnota bude stoupat, že jo. No a teď jsou to lidi, kteří buď to dělají jenom jako spekulaci. Takže opravdu jsou i ti, kteří jenom řeknou, jo, já si jednu vemu. A je mu to ukradený. Prostě. Ale z těch úplně největší radost asi neváš. Byť teda samozřejmě každý. Tak já jich za stolik osobně moc neznám, že jo. Protože já jsem to dělal na klíč pro Albatros. Čili já těch lidí tolik neznám. To jenom když mě někdo požádá, nebo někde se potkám s někým, nebo tak. Tak jo. Čili buď je to opravdu jenom jako čistá investice. No. A nebo někdo, ano, investuju, ještě to mám rád. Jo. No, takové setkání pro tebe musí být krásné, když takovýhle majitel přijde a řekne, pane Drnku, já mám tu vaši knížku a mám z ní velikou radost. No, to je vždycky na celý den. No, protože k tomu je jako spoustu příběhů za ty 2 roky velice intenzivního života. Se všema těma lidma my jsme zažili spoustu úžasných zážitků. No. Nezasloužilo by si to aspoň malou knížku Příběh slovanské epopeje v knižním vydání? Protože jednak jde o příběhy toho, co jste zažili vy, tvůrci, ale i o příběhy v pozadí té slovanské epopeje. Tam toho přece je spousta. Ježišmarja. Když si vemeš třeba, že tady je certifikát, který je z konopného papíru a tadyhle v tom jsou piliny nebo malé částečky
z Husovo lípy z roku 1260, tak to je trošku taková relikvie, tamhle to je taky relikvie. Cikánka byla založena roku 1260. Je tam spoustu takových zajímavých všelijakých konotací a kontrapunktů. A to, že Mucha se narodil v roku 1860 a svoje obrazy vytvořil pomocí fotografií. A Jan Wilhelm Drnek se narodil v roku 1960, o 100 let později, a svoje fotografie vytvořil pomocí obrazu. To je hezký. No jak se ti žije s tím, že už to máš za sebou? Nekoukáš po něčem, že si říkáš, páni, co bychom tak nafotili teď? A nebo to byla tak strašná dřina, že si říkáš jednou a stačilo? No, upřímně řečeno, dal bych si tak půl roku, rok odpočinek. No to bylo opravdu náročné. Jenom ten tisk mě stál 10 dní života non-stop v tiskárně. Jako non-stop, jako v noci? Ráno. Jako non-stop, no. Tak spát si někdy musel. No, to bylo takhle. Oni to chtěli původně, že říkali, budeme to asi jako 3 neděle dělat. Říkám, to ne, my to musí jako najednou, to musí jet prostě, jo, kvůli té stabilitě. Uh-huh. Si představ, že máš jeden obrázek, druhý je to na dvou arších a tiskneš to s rozdílem týden, že jo, to je veliký riziko, že jo. My musíme to prostě, musí letět, že jo. Vlhkost je všechny ty věci, co na to mají nějaký vliv, že? A fakt jsme měli strach, že to třeba vzdáme nebo něco. A jako povedlo se to a ty kluci makali. Jo. No, ale fakt se to muselo jet non-stop. Čili oni jeli 4 týmy tiskařů ve 3směrném provozu. Mm-hmm. Mě tam udělali takový pokojíček, tam jsem měl postel. A bydlel si v tiskárně. A oni říkali, no, oni kluci zavolají, jo, třeba jednou tak za půl hodiny, zbudí vás, vy se na to podíváte, zkontrolujete, že odsouhlasíte, nebo se to upraví, no a zase si pojete lehnout. A oni vás zase za půl hodiny zbudí. Že? Někdy to bylo naštěstí za 2 hodiny, protože někdy na tiskárně tam spadne pecka, čistí se to, něco se hledá. No. A někdy, když mě bylo opravdu krušno, jsem u toho trošku marodil, tak jsme se domluvili, že třeba přes noc jeli kluci jenom ty textové části, ty není potřeba vyvladit žádný barvy na nic dohlížet. Že? Takže jak jsme to přežili. No. Ale taky je to jedna možná z mála takhle velkých knížek, kterou jsme měli celou naprůfovanou. To znamená k tomu, aby jsme měli kontrolu tam. Jednak můžu měřit ty barvy a všechno, no, ale ono musí člověk vidět ten celek. Že? Takže já jsem celou tu knížku měl na těch certifikovaných průfech vytištěnou. To je tamhle ta 35-kilová bedna, se vždycky vytáhne a teď na tom světle, v tom pultu se to porovnává. No, úžasný. Vildo, já ti děkuji za expedici do světa tvých pracovních postupů a tvé pracovní sveřeposti a za možnost přivonět k příběhu jménem knižní zpracování slovanské epopeje. A teda těším se na další magořinu, co ti popadne za ten rok, až si odpočneš.